OK, já ti vítám u dnešního dalšího videa. Dneska jsem v kasínu Apollo Games, kde si zahráme nově přidanou hru od Pragmatiku Wild West Gold. Tento automat má 40 výherních linií. Nachází se tu bonus, který nám spouští 3 tyto scatter symboly, pokud padnou na prvním, třetím a pátém válci, a pokud se tak stane, získáváme 8 otočení zdarma. Nachází se tu Wild, který nám nahrazuje všechny symboly, kromě scatter bonusového symbolu, a nejlepšími symboly jsou tady dva šerifové, šerifky, tento pytel zlaťáků, opasek, pak písmenka a desítky. Tak OK, myslím si, že na začátek to stačilo, nebudu to dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Mám tady litr, točit začneme za 20 korun, takže... Bůh, přeji nám štěstí, prosím, ať tohle dopadne dobře. Je to Pragmatik, jak jistě víte, a pokud sledujete má videa, tak jste si už tak jako asi všimli, že... Na nich úplně štěstí nemám. Dám teda ještě s dovolením zvuk dolů, protože to docela jde pecky. Tohle na 20, ať to máme pěkně zarovnaný, stejně jako naší sázku. To nám určitě přinese štěstí, dámy a pánové, takže jdeme na to. Tak tady ty scatter symboly potřebujeme teda 3 na prvním, třetím a pátém válci. Bylo by to krásný, kdyby jsme se do toho bonusu dostali. Rád bych se na nějaký po dlouhé době opět podíval. 50 korun. Děkuji. Tak kdybychom se dostali do toho bonusu, tak by nám tam pak padaly tyhle ty wildy, které by teda byly sticky, aka že by nám zůstávaly v podobě toho bonusu, neumím mluvit, ty vole. No a věřte mi, že pokud máte hodně velký štěstí v tom bonusu, tak umí naložit neskutečnou raketu, takže budeme doufat, no. Škoda, velká škoda, že se nám ty wildy nepropojily. Klidně s těma kvéčkama, věřím tomu, že by to nebyla špatná výhra, ale tak pojď už ne. Aspoň ten bait, ať vidím, že to žije. Okej, nějak se to dlouho protáčí, asi jackpot. No. Bohužel nic, no. Pravda je teda to, že na Apollo padají jackpoty jenom na Apollo hrách, takže... Pokud byste se tady o nějaký chtěli zahrát, tak nezapomeňte, že musíte hrát hry od Apolla. No, takže bonusy tady dneska nebudou klasicky. Že já si vždycky vyhecuju do těch her od Pragmatiku, tyjo. Mé peněžence to nedělá dobře teda popravdě. Protože to většinou dopadá prostě takhle, no. Hezky, hezky, hezky. Tak kolik? To není ani 100 korun, jo? Ach jo. Dobrý, no, takže tohle je hra opět, kde v base hitech vyhráváte hovno. A musíte se modlit, abyste se dostali do bonusu. Kdyby to šlo, tak bych si ho tady s radostí koupil. Každopádně, bohužel tady ta možnost není. Nicméně budeme doufat, že to tady Apollo nějak do budoucna zařídí a že se sem tahle možnost přidá. Pojď, prosím, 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 prosím. Proč já, ty vole? Nedělej. Fakt nedělej mi nervy. Dobrý, jo, jo, srandičky, já vím. Vole, to je neskutečný. Mně podle mě v průměru padne jeden bonus ze 150 bonus baitů. Možná si říkáte, že přeháním, každopádně ne. Je to tak, mám to vypočítaný. A můžete si klidně projet všechny moje videa, spočítat si, kolikrát mi tam ten bonus projel a kolikrát mi doopravdy padnul a uvidíte, že se na tohle číslo nakonec dostanete. Je to insane a nikomu to nepřeju, samozřejmě. Dvakrát nás takhle potrolit. Ach jo. Ty kráso, nedělej. Dobrá, dobrá. Dva wildy nám zajistili vratku. To je teda něco neskutečného.
Dobrý no, jsme na 400 a celou upřímně nedávám tomu velký naděje. Asi bych vám doporučoval točit za míň tyhle ty pragmatik automaty a snažit se vyčkat na bonus, protože jak můžete vidět, potřebujete hodně pokusů, hodně spinů. OK, jo jasný, nám se tady propojil ten top symbol. Jsem si říkal, že to je divný, že ty desítky dali tolik. No, škoda Aček. Teď se to nějak rozpadalo. Lehce teda. Nic vážného samozřejmě, ale potěší to. Aspoň něco, že jo, lepší než mrtvá točka. Dobré, nějaké tady goldy. Tak pojď, výhru nějakou mega ultra big win poprosím. Max win třeba, 5000x. 100 000 korun ať vyhraju, no. To bylo, co? Se ani nedokážu představit, že by se mi někdy taková věc stala. Prosím, prosím, prosím. Třetí bonus bait. A jo, je to bonus bait. Já nevím prostě. Nevím. Největší smolař na světě. Normálně ať sem dojedu z Ameriky s Guinnessovou knihou rekordů a dám jim tam podpis. No nic, no. Tak jsme to zkusili, dámy a pánové. Aspoň jsem se utvrdil v tom, že ty hry od pragmatiků fakt nejsou pro mě. Je to bída prostě, no. Na nějaký bonus hunty za menší sázky věřím, že je to asi v pohodě. Ale takhle na video za tu dvacku fakt tomu nesluší a nemá to cenu. Nemá to cenu, fakt potřebuje ten bonus. Samozřejmě je to o štěstí. Mohl nám klidně padnout bonus na první točku, ale pokud víte, že štěstí nemáte, tak to ani nemá cenu zkoušet, protože jsou to zbytečně vyhozený peníze. Dělám takovej fígl, dám jednu točku za 5 korun. A teďka zpátky navýším, tím jsem ten automat totálně rozhodil a zmátnul. A teďka mi dá max win. Dobrý. Neskutečný, 24 korun. Aspoň se nám poplatila jedna extra točka, teďka další. A, no, dítě, a poslední spin, dámy a pánové, takže modlete se se mnou. Teda, teďka poslední spin, pojď klidně bonus, hele, za 10 korun, beru ho taky. No nic, běž do prdele ty, automate. Nejde nic, dámy a pánové, bohužel ani dneska to nevyšlo, už asi v pořadí, nevím to, možná tak 15. video, neřeším to, nepočítám to. No, prostě nedá se svítit, takhle to je, takhle to většinou dopadá, takže tady máte krásnou ukázku toho, že ne, vždycky se daří, může se vám nedařit i klidně, pak nevím, kolik máme proherních videí za sebou, nebo neprofitových 5-6, něco takového, takže tak aspoň vidíte, jak to doopravdy funguje. Každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, pokud tady zanecháte like, dáte odběr na můj kanál, ať vám neuniknou další videa, doufám, že už výherních. Vidíme se zase někdy příště a čau.